Tohle vypadá jako nějaká geometrická šílenost, což se mi nelíbí, ale pokusím se o to. No. Tak. To nebude zase tak šílené. Aspoň se týče té geometrie. Že všechny mají střed na x-ové ose. To znamená... Pokud je vzdálenost součet průměrů, ale tak se ještě protínají, pokud je větší, tak už ne. A to je všechno. Takže nultý poloměr 1, první poloměr 5, jo. Když by to měly být protínající se úsečky, tak bych bral krajní body, seřadil bych je podle levýho krajního bodu. A pak bych po nich postupně šel. Nějak to počítal. To bych mohl udělat i tady. To znamená, pro každý ten prvek bych si tam přehodil. O, to je jedna možnost. Další, co by se ještě dalo udělat. Myslím, že to stačí. Co ještě jiného? Místo úseček mít protínající se intervaly. Tak a asi byl lepší Python, protože tam se nejjednodušeji vytváří tuply. V Go je to trošku otravné.
ve všem ostatním taky. Ve skle je to možná nějaký rozumný, ale skluze si už tak dlouho nepamatuju. PHP by taky mohlo být rozumný, PRL taky, ale Lua asi. Ale z toho znám nejde Python. Takže Python. Takže... Takže si tam přidej dvojici. I minus V, i plus V. Podle mě řadí podle prvního prvku a připraví zhody podle druhého. Tak. Potřebuje, koliká to je? Myslím, že ne. Tak. Teďka si ale potřebuji pamatovat, na kolika segmentech se nacházím. A v případě, že nějaký segment končí, tak si ho potřebuju vyhodit. To by znamenalo, že bych měl jít ne po segmentech, ale po po těch kromkoncových bodech, což bych udělal takto. Taky budu muset řadit. Dokud ta první souřadnice je menší rovná Včku, tak jak poznám, že končí ten segment?
to není intersection s pozvan. Silence pozvan. Ha. Huh. Ale jo. Jsou to i průniky. Ještě i víc v jednom bodě. To asi nebude úplně ono. Když jsou dvě soustředné kružnice. Tam jde o to, aby jeden interval začínal a končil uvnitř druhýho. Můžu možná na začátek jednu odebrat. A ta je teda pro každou přidat. A přidávám otevřený interval. To není úplně ono. Co třeba pamatovat si, které intervaly mám otevřený a kontrolovat, jestli je každý následující neprotíná. Takže když je otevřený tenhle, narazím sem, protíná nějaké z těch otevřených. Sem, protíná nějaký z otevřených. Ano.
Dva. A tenhle protíná nějaký z otevřených. Ano. Dva. Tenhle protíná nějaký z otevřených. Ano, jeden. Tady musím uzavřít. Když bych se udělal pro ty intervaly, kolik je tam otevřených intervalů víceméně. No, mě nezajímá, kolik jich tam je. Mě zajímá, jestli se protínají. To nebude N log N. Nebo jo. Pokud mám už nějaký intervaly, co se to protíná, tak já mám jejich konce. A chci zjistit, jestli konec tohohle je před nebo za koncem těch, které mám otevřený. A pak ještě ta možnost, že se dotýkají v místě toho začátku. Že jich začíná víc na jednom místě, víceméně. Takže já potřebuji mít takový nějaký seznam otevřených konců. To se taky dá udělat ten lokem, pokud bych ho udržel se tříděnej a... Já jsem si jistý, ale jestli je to správná cesta. Takže
které musím zkontrolovat. Za kolika z nich se nachází. Takže jíčko mě nezajímá. Pokud konec, je větší nebo rovný. Větší nebo rovný. Větší nebo rovný dojte mu V. Já nepotřebuji počítat, kolik mám otevřených intervalů. To jako ne. Nejdřív ale musím vyčistit všechny který končí v tom bodě. To znamená, end se rovná pokud větší nebo rovný. Větší. Abych ho tam nechal, protože když jsou venku a dotýkají se v jednom bodě, tak tohle nemůžu vyhodit. Nebo můžu?
Jo, překlep prostě. Zajímavé. Jo, když jsem na konci, tak nesmím ubírat. Tady tohle je jenom v případě, že tady nějaký začíná. Mně se tady vzalo 5-5. Jo, tady.
Jo, když se nachází vevnitř, tak se to počítá taky, jako, že se... Jo. Aha. Takže to, kdy se překrývají. A překrývají se teda v okamžiku, kdy první bod je Tak počkat, počkat. Takže kdy se překrývají? Když ten můj zkoumaný končí za nějakým otevřeným, určitě. Ale i když končí před nějakým otevřeným. To znamená vždycky. Může být. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ne. 24. 8. Akorát časová složitost teda bude problém.
Toto. Nebo toto je problém. Tohle z toho až takový problém není. Tohle můžu napsat jako... Takto. Já si v každém tom eventě můžu pamatovat, kolik jich tam má. Končit. A tak by ends mohlo být jenom číslo. Třeba. Takže events je seznam dvojic, který mi pro každou pozici bude říkat, kolik přidat a kolik odebrat. Šlo by to. Tohle jsou teda ty přidávací, tohle jsou ty odebírací události. Takže bych mohl mít zvlášť přidávací a zvlášť odebírací. Teďka, když mám narazit na odebírací událost. To bude intervals a bude to, kolik má jich mám otevřených. Tady
co je spojit. Tady mít, tohle si udělám jako odebírací událost. Teď je seřadím. První budou ty odebírací eventy. To znamená, pokud v 1 je minus 1, tak na intervals. Abych ho možná měl odstraňovat až potom, až v dalším kroku. Ne, než bych měl přidávat a až pak mazat. Než budu přidávat. Ji budu mazat. Tak. To znamená, že jsem přidal interval a on se protíná se všema, které jsou otevřeny. Tak, co jsem udělal špatně?
vypadá rozumně. Tak. Což mě připomíná. Že to je větší. No, tohle bych radši nezneužíval. Jak byste to řešili? Jo, not much. Agreed. By tam je nějaké to pravidlo, že pokud je to víc jak tolik, tak mám vrátit mi silničku. Nejspíš, to jsem si nevšiml. Tak je kladný záporný, jo. Tohle není potřeba. A jo, mínus. Ty jsi stejně jak já, akorát. Akorát toto, no. Takže když tam přidám
Jsem nevěděl, že plus rovná se na seznamy udělá append. Hezká zkrátka. Je větší jak... Třetí, šestou, sedmou, ne? Aha. 10 a 6. Jasně. Tak snad takhle. Tada. A tohle má mizernou úspěšnost teda. Tak jo. Trvalo to hodinu, ale...